Čau, svaky, ty tam jsou další Let's Play, tak jsme to dvě, toto je již 37. díl, myslím, nebo 30. Myslím, že 37. díl. V minulém díle jsme vezli zakázku z Prahy do Banské Bystrice. A v minulém díle jsem se ještě neuvědomoval pořádně takový ty změny v tom updateu, akorát já jsem se tak kouknul a taky si neček mi radil, jaký jsou nový, pardon, Facebook, updatey, já se jenom vypnu zvuk. A jak říkám, teda Seneček mi radil v tom, jaký jsou tady nový updatey, nebo spíš mi říkal, jak nastavit tu kabinu. A ono je to v podstatě hned tady, no, je tady přizpůsobit sedadlo a to je tak, to je úplně jednoduchý, že? Takže můžeme si to takhle tady nastavit, já si myslím, že stromnou i nastavíme, protože bych si to rád nastavil. A asi, já bych si chtěl, jo, to už jsme jako nejdál, a ukáž, abych chtěl vidět, jak je to úplně nejblíž. Wow. To je ho opravdu hodně blízko, to bych nechtěl. Já bych možná chtěl to nejdál. Ono to vypadá celkem dobře. A trošku se to asi zvednout, třeba takhle. Co by na to? Myslím, že to je fajn. A třeba se posunout takhle. To myslím, že by taky bylo celkem dobrý. A že by to bylo taky celkem v pohodě. A tohle to je co? Jo, to je zvednutí hlavy, jasně. To bych asi nechal takhle. A tohle to je to zvednutí, jo. No, takže říkám, to bych asi nechal takhle a to otočení té hlavy asi nebudeme řídit takhle, že jo, jak nějaký, nevím co. To bych neviděl potom vůbec tam, to je úplná kravina. A no, možná bych to nechal tak takhle, co je na to, nebo takhle možná. No, možná bych to, jo, já bych to nechal takhle. Vím, že jsem to mohl dělat písmenem, ale to jsem nechtěl. Tak, no, takže jo, takže to bychom měli. A já bych si chtěl vzít nějakou zakázku do těch nějakých nových měst, tady to je Grás. Potom je tady ten, tohleto, a potom jsou tady Benátky, Venezia. Já jsem, abych se přiznal, tak já jsem nevěděl, že Benátky jsou Venezia, akorát se Seneček 11 natáčel na právě Eurotax Simulator a vez náklad, myslím, že z Prahy do Venezie a vy jste mu tam psali, že Venezia jsou Benátky, no. Takže já jsem to do té doby nevěděl, takže děkuju v podstatě za radu, kterou jste psali Senečkovi. Ale já se tady podívám teda, jestli to tady je, ale vypadá to, že to tady není. Ne, to už tady nebude. To už tady nebude Břemen. To, jasně, že to nebude Břemen, ale jako je to docela vtipný, tak možná nějakou rychlou zakázku, co vy na to? To by teoreticky mohlo být třeba, nevím. Jo, my si můžeme dát vlastně cíl a můžeme to dát jakože prostě do toho Grázu nebo tak něco, takže cíl... Je to teda podle abecedy, takže to bude možná někde tady. Ukaž to, počkej, co je tady. To je kla něco, nevím. A g, takže to je ještě tady kousek, počká, to už by tady mělo být. F, tak a tady už je g. Jo, tak ještě Ženeva, jasně. A gra. To tady taky není, sakra. What the fuck? No dobře, tak zkusíme to k, tak to by mohlo být někde tady. A kousek. Ještě dozadu kousíček. Čekaj, takhle. Ne, ještě. No já nevím, jak se to klagen... Já nevím, jestli to... No tak zkusíme ještě to dvojitý V. Ale to pochybuju, že to tam bude jako jako ve dvojitém V, jakože tam bude ten další název. Varšava, jasně. A Venezia, to je jedno... Aha! Jo, Slík, to je to. Jo, oni tady jsou celkem dlouhý zakázky. A to já bych, nevím... Ono se to ani nevyplatí, když koukejte se. Když si vezmu tohle z tu zakázku, čekaj, kde byla. A ono prostě na to za to dá jenom v fuzkách jenom půl mega, jo. Takže to není nic moc. To je docela takový, jakoby... Špatná cena, nebo jak to říct. Takže já bych si za možná nějakou normální náklad nějakej. A dám si prostě cenu za vzdálenost. Prostě co se vyplatí nejvíc. Samozřejmě tady budou takový ty krátký zakázky z města do města. A tím myslím... Jo, počkat, já se tady podívám teda. Počkat, já samozřejmě z Banské Bystrice. To jsem chtěl, tak. Tohle z toho Alberiny už máme objevené. To jste dlouhý, to jste taky dlouhý, to jste... No, do Prahy to bychom teoreticky mohli, ale... Jo, to budeme v tom dole. To by mi zase tak jakoby nějak ani nevadilo, ale... Tak, tohle z toho jakoby nevypadá nějak špatně. Možná do toho, počkej, do tohle Olds. Olstinu, nevím jak se to čte, prostě Olstinu. To mi když tak napište do komentářů, protože fakt nemám tušení, jak se to čte. Ale to bychom se tam mohli vzít. A tady ten Olstin není žena, ne.
to bychom si tam tohle z toho mohli vzít. A vyjde to celkem dobře, a vemte si, tady jsme měli u té rychlé zakázky, jsme měli prostě 1000 kilometrů, myslím, že tam bylo. A bylo to za 500 tisíc. A tady to máme 600 kiláků, 665 a je to za 500 tisíc skoro. Takže to je docela vidět prostě, jaký je tam rozdíl. A vezme si tohle. Já se teda omlouvám, že prostě se nepodíváme hned tam. Ale ale já nechci moc ty díly rozdělovat, protože potom mi to přijde takový chaotický, dá se říct. No, nevím, jestli to tak dá říct. Ale protože tady 130, už je tady 50, dobrý. Počkat, ale my tam máme omezení pro automobily, že jo, tím pádem, když tam je 130. 130 nemůžu věc stáhači, to mi neříkejte, tady prostě máme pro automobily. Kde to sakra bylo zase? Počkat. Jo, tady rychlostní limit stáhačů. Takhle, tak. I když my na to v podstatě nekoukáme, takže je to v podstatě jedno, ale to nevadí, prostě radši bych si tam dal tenhle ten, abych byl klidnější a abych věděl vlastně, když tam bude ten radar, tak abych věděl, kolik mám jet. Protože nechci dostat zbytečně pokuty a když prostě můžu zpomalit a stihnu to hlavně zpomalit, tak si myslím, že to určitě není k zahození. A radši zpomalím, než dostat zbytečně pokutu, kterou můžu zamezit, jo. Tak. OK, a mě by zajímalo, jak vychází... to si děláte srandu, že už tam mám poškození. Jo, dobrý, 0% na tom nákladu, to je v pohodě. 10, 11 hodin skoro, OK, to není zas tak dobrý, ale to nevadí. 11 hodin, no, tak to pojedeme v noci, 2 hodiny, to je to, takže bychom tam... No, dejme tomu ještě 2 hodiny, takže... V podstatě dejme tomu, že pojedeme prostě 9 hodin, protože... Jak znám tu hru, tak ona tam vždycky prostě dá radši... Vážně... Dá ten... Větší část tam dá vždycky, takže myslím, že bychom mohli těch 9 hodin, myslím, že bychom to mohli zvládnout, nebo možná 8, ale to je spíš takový nerealistický. Většinou tam jsou taky ty 2 hodiny, no, ale radši přidávám. A bych chtěl totiž vypočítat, v kolik tam dojedeme. No, takže dejme tomu, když pojedeme těch 9 hodin, tak... No, ona tam teď skočí zelená. Tak já se rozhodnu, že to obejdu, jakoby, a ona tam skočí zelená. No to je jedno, každopádně my tam teda pojedeme, počkej, 9 hodin, takže to je to, takže nějak v 7 ráno tam dojedeme. Myslím, jo, myslím, že by to tak nějak mělo být. Kde byl radar? Kde byl ten radar, sakra? Kde? Ne, to mi neříkejte, že jsem dostal teď zbytečně 2 pokuty za sebou. Teď jsem utratil 22 tisíc jenom za pokuty a to je začátek dílu, sakra. Ty krása, a teď mi tak dochází. Pokud všechno půjde dobře, a nebudem mít velký poškození na tom nákladu a nebudem zbytečně dostávat pokuty, tak až doručíme tu zakázku, tak budeme mít přes 4 miliony. Wow. Na to se nedá nic jiného říct, než jenom wow. To je tak libový. My pojedeme celou dobu po okresní cestě? Jako vážně, koukejte se, tady okresní cesta, tady kousek dálnice. Okresní. Tady je dálnice, dobře, dálnice. A tady se okresní. A tady už jsme v cíl. Jako vážně, to si děláte srandu, ne? Ach jo, no tak to jste mě moc nepotěšili teda. No, to byl vlastně taky díl, že jo, jak jsem tam nadával, že v Polsku nejsou sakra dálnice. No. Přesně tak, teď se mi to nevyplatilo, sakra. No, ale teoreticky byste mi psali sice pod video, že vlastně můžu jet samozřejmě mimo prostě to, co mi radí ta navigace, nebo spíš to, co mi ukazuje ta navigace, že kde mám jet. Ale tady je spíš ten problém, že já bych nechtěl jezdit mimo to, co mi to nabízí, protože sice potom mi to přepočítá a ukáže mi to, jak mám jet správně, ale zase je tam ten problém, že třeba potom nám to bude trvat díl, že jo. A jak říkám, vy jste mi psali do komentářů, už jste si celkem dost hodně o to psali a díl už jste si o to psali, hlavně ať prostě ty zakázky vezmu třeba 2 díly, ať to rozdělíme pak na 2 díly, jakože ať si vezmu tu dlouhou zakázku, ale jak říkám, prostě nevím, já bych nechtěl moc brát ty dlouhé zakázky, mě to nějak moc nevyhovuje a sakra proč jedu jenom 50. Nemám žádný retardér, ne? Mě neříkejte, že mám retardér. Nemám retardér, sakra. Počkej, teď mám retardér. Ne, teď mám retardér, teď nemám retardér.
tak proč sakra jedu 60, dobře no. No jedu do kopce no, sice, ale teď to není takový kopec, aby to snad vadilo, ne? To mi neříkejte, ani ze srandy. Bože můj, boha jeho mojeho. Ach jo. A mega dyša, to je fakt špatné. No nic no, tak co s tím nadělám, ach jo. No dobře, už se to rozjíždí. 30, tam byla 30, what the fuck. No, tak to je slušný. Ty krása, 4 miliony, co my s těma penězma budeme dělat, když si nemůžeme v podstatě nějak vytunit táč. No můžeme si tam dát ty nosníky. To můžeme, to je dobrý nápad. To je hodně dobrý nápad, jenže já bych si chtěl zase šetřit na ten nový motor, který si odemkneme na 16. úrovni. Myslím, že to byla 16, teď máme 15, že jo. Ale ježiš, vypni ten blinker. Teď jsme na 15. Počkáte, já se radši podívám, jsme na 15. Sice nevím, jak, kolik máme těch, jako vážně, teď jsem to projel protisměrem. Oni to určitě nějak opravili a teď to prostě už nejde vůbec projíždět, tomu já nevím, nedokážu si to vysvětlit, jako vážně, teď zasneš, když tady jsou koleje. Ach, to je tak špatný. To je tak špatný. This is so bad, man. Ach jo. No mě by zajímalo, kolikrát v tom díle řeknu ach jo. Protože když jedu na okresní silnici pořád, ach jo. No zase, ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. Aktuální zakázka. Proč mi to píše? Jo, tohle z toho několik lidí mohlo smát. Koukejte se na tu navigaci. Tam je aktuální zakázka a hned je vedle toho, kolik mám teď financí, prostě kolik mám našetříno, nebo prostě kolik mám peněz. No a docela hodně lidí by to mohlo smást tím způsobem, že jim to jakože si budou myslet, že za tolik vezou tu zakázku, jakože tolik dostanu zaplaceno. Sice vím, že to je hodně malá pravděpodobnost, že by se to někdo myslel, ale tak i tací se najdou. Teda, co si já aspoň myslím. Protože jako sice pod tím hned máte příjem ze zakázky, nebo ne hned, o čtyři řádky dolů, ale i tak by to mohlo hodně lidí zmást. Jo, a počkat, teď pojedeme 9 hodin a čtvrt. Takže to je půl hodiny, takže to je 8 a 3 čtvrtě hodiny, což je, že prostě tam dorazíme skoro v 9. To si děláte srandu. Mně to píše, že tam totiž mám dorazit v úterý 7.06 až 13.46 a já se bojím, že to možná to tak bude odpovídat. Protože když se tak na to podívám, tak teď mi to říká, že pojedu ještě 9 hodin. Tak to je 8,5 hodiny, ono se to pořád sice snižuje, jakože ten odhad toho, jak dlouho pojedu, ale i tak, prostě dejme tomu, když pojedu teď 9 hodin, tak to tam nedojedu včas. To tam ani nedojedu předtím, než tam mám dojet, než tu zakázku budu očekávat takhle. Jajjo. No, tak to je špatné. Ale já chci za tu zakázku dostat zaplaceno. Doufám, že jako dostanu zaplaceno, i když dojedu pozdě třeba. Sice se mi to snad. Jako jo, párkrát se mi to stalo, že třeba jsem tolikrát boural, že jsem musel tolikrát do servisu a nedostal jsem zaplaceno, ale když tam dojedu v tom čase očekávání, tak to mi snad. Teď to je sakra čas očekávání, tak to by měli zaplatit, ne? Měli by, protože. Jo, to určitě zaplatí. Určitě nebudou takový svině. Když SC software, jako jsou to Češi, takže no, šetří každou korunu, ale sakra jsou to herní peníze, tak to by mohli mi dát, ne? Wow, a já bych si měl hodně rychle natankovat. Jaj. Já jak tam totiž nemám na tom, na té palubní desce prostě, jak tam vidíte to upozornění navštívit, teda teď to nevidíte, upozornění navštívit opravnu, tak jak tam není to, nakolik mi vystačí ten benzín, teda ta nafta, tak já jsem prostě zvyklý, že to tam vždycky je, že jo, ale tím, že mám poškozený ten táč tolik, A nevidím to tam prostě, tak jsem si nevšiml to, že mám fakt hodně málo paliva. Ještě jsem si to všimnul včas, jo. To by bylo fakt špatný. Jaká jízda v protisměru, sakra, to jsem měl počkat. Kde je schválně, kde tady bude ta benzín? No, až tady. Vždyť to by jsem sakra do té doby úplně. No, i když. Možná by se to dalo, jakože bych tam dojel nějak. Ale i tak prostě, radši dostanu pokutu, než aby mi došla nafta a potom bych musel do opravny a potom vlastně zase zpátky a tak dále a určitě by mi to hodilo do nějakého města, který by mi zase
ubralo čas, dá se říct. Jasně, ale teď si zase zasně, že jo. Ubralo by mi to čas tím způsobem prostě, že by mě to tam hodilo a já už bych byl třeba dávno za tím městem. To by byl docela takový problémeček. Dobře, no tady je 70, to nechápu, protože tady zrovna 70. Jo, už chápu, tady jsou serpentýny. Tohle, tomuhle se říká serpentýny, co teď vidíte na té GPSce. Tomu už jo. To už jo. Teď je tady 50 dokonce, jasně, proč ne, že jo. Je tady snad obec, není sakra, tak co? Je opatrně, kámo, ahoj tahači další. No, tak. Dobrý, v pohodě, tohle jste jsme zvládli v pohodě, ale ještě tady jsou dvě zatáčky. No. Respektive je jich víc, ale takový ty dvě prudký, no, tady byla jedna, potom teď je tady další jedna, ale to je právě ta prudká, kterou jsem myslel. To je ta první, kterou jsem myslel, to prudká, počkat, tak to musíme nějak zvládnout. Uuu, sakra, ne. Ne, ne, vážně zase. To jsme stalo i v minulém díle do háje. Jo, to vypadá hodně zajímavě. Koukejte, to vypadá fakt hodně zajímavě, když tam vidíte jenom tu čáru, prostě o to se... Ach můj bože, proč? Ne, sakra. To vážně musím teď... Ne. Do Krakova, počkej, kde je Krakov, to by mi mohlo možná pomoct. Huhu, nice. Libový, tak to mi pomůže, ne? Když tam, počkej, kolik mi to? 2 hodiny a půl, tak to mi možná ani nepomůže, ale je to dál, takže to mi vlastně nesebere daný čas, takže to nemusím ani stříhat. Jo. No, dobře, kolik mi to teď... Já bych se mohl opravit. Ukažte, opravná. No. Je to celkem dost drahý. Je to celkem dost drahý, já se akorát napiju, aby se mi osvěžil mozek. Nejvíc je poškozený ten podvozek, ale by mi nějak neměl vadit v tom, že by se dává motor, ne sakra. Vidíte tam 1% motoru a 1% ještě něčeho tam bylo, teď si nevím. Jistý čeho. A se podívám chválně ten obchod s vylepšením. Tohle to si můžu koupit, to jo. To si můžu koupit, to uznávám. Potom si můžu koupit ten lepší tenhle stan. What the fuck, v čem je to sakra lepší? Je to 6x2x... Počkej, 6x2, 4. A 6x4, hej, počkej, v čem je to jako lepší? No, to je jedno. Každopádně, tady se mi otevře nový mod. Jo, já už budu moct mít oba dva nejlepší motory. No tak to si našetříme, kámo. To si našetříme, protože na to se těším jako prase. Jo, tady je exkluzivní, to je nějaký asi, nevím, jestli to je novej či co. Potom, co bychom tady si mohli koupit. Dále tady máme toto. Ten bychom si teoreticky mohli koupit. Dále tady máme tento, wow. Potom tady máme toto. Ty kráso, tak to by se mi hodně prodražilo. Toto, no to jako já v těch kolech nevidím nějak velký smysl si je kupovat, ale já chci teď vidět, kolik by mě to stálo, úplně prostě všechno se všem všude, kdybych si chtěl prostě úplně vylepšit ten táč. Jako tady nepotřebuju nic z toho, takže jo, ono to všechno stojí stejně, aha, dobře. Tady bych si koupil toto, jo, ty vylepšení na to mám, ok, to je dobrý. A tady bych si, dejme tomu, koupil toto. No a ještě tady bych si, jo, tady už mám ty, ale tady nemám třeba... Tady už to mám a tady nemám. Jo, kolik by mě to stálo schválně, ukažte. Bych za to dal skoro všechny úspory, no víc než všechny úspory, které mám teď. No dobře, samozřejmě na to kašleme, ale vypadá to hodně luxusně. Vypadá to hodně luxusně. Přejete si slušet veškeré nové úpravy, ano. Wow, no, jako, radši si počkám na ten nový motůrek. Vážně jsem tak unavený. Za 6 hodin mám odpočívat. To do té doby tam doufám dojedu. A doufám, že prostě fakt stihnu tu zakázku. Jo, dobrý, je tam zelená. Dobrý, v pohodě. Jsem zabrzdil radši, kdyby mi to chtělo dát pokutu. Ale... Počkat, my už jsme v Krakově byli. Já jenom, že tady... My jsme v Krakově byli. Já si teď totiž vůbec nejsem jistý, protože ty jsme objevili i personální agenturu, i to, ale myslím, že nebyli. Myslím, že jsme v Krakově ještě nebyli, protože... Já si teď nejsem totiž jistý, jestli mi to tam napsalo, že jsem objevil město Krakov, nebo jo. To je právě ten problém. Jajída. No, každopádně, teď právě nevím, jestli se mám opravit ten táč, nebo ne. Protože ono, když to vezmu strategicky, prostě dejme tomu, že si ho opravím, ale zase potom, no já nevím. Když si ho opravím, tak přijdu o 500
1000, to je jasný, budu mít 3 mega, to je pořád hodně, si myslím. Ale zase na jednu stranu, nevím, jestli mi to v něčem pomůže, a jak se znám, tak bych ho zase bych ho do té doby prostě než našetřím těch 500 mega, kámo, 500 tisíc, tak bych ho zase prostě zničil na těch 23%, co mám teď, jo, 23 nebo 24, 23. No, to je ten problém. Wow, dobře, teď už 24. jsem debil. Ale 1% na tom, na nákladu. Teď se to tady radši uložím, protože se znám. Já vím, že to říkám v každém díle, ale je to tak, prostě se znám a radši se to budu ukládat. No, já se teď chci podívat. My máme dojet, jo, tak to je jasný, že ten první termín tu už nestihneme. Prostě v 7.06 tam prostě nebudeme, to je jasný. Za 4 hodiny to nemáme šanci stihnout. To ani náhodou, prostě to ne. Jedině kdybych jel furt nad 100 km v hodině, a vlastně 100 km v hodině, že mám 400 km, tak to by bylo nějaký ty 4 hodiny. Ale pořád tam nebudu v těch 7.06, protože to, no, to prostě nestíháme, to nemáme šanci. Ale jako do té doby, do těch 13.46 stihneme určitě, to jsme si, že bychom měli stihnout 100%, ne? Já se tady radši dám dálkový, protože, tady je zatáčka, já jsem ho chtěl teď předjet. A chtěl se zkouknout, jestli tam něco nejede. Jako já ho můžu předjet i teď, jo, ale je to fakt riskantní, takže radši zpomalím. Ale nechceš je trochu rychlejš, kámo? Fakt se na tobě tlačím, víš co? Tak jako jestli ti to nevadí, mě taky ne, jo, ale jakože fakt hodně se na tobě tlačil. Dobře, teď už tolik ne, ale fakt hodně jsem se na tobě tlačil. No, takže teď tady máme trošku dilema. Mám si opravitáč nebo si nemám opravitáč? Když se ho opravím, tak přijdu o 500 tisíc a tím pádem už, no, tím pádem budeme mít, no, potomhle samozřejmě, až dovezeme tu zakázku, tak budeme mít stejně peněz, jako máme teď. Já radši nebudu předjíždět, protože tam je zatáčka a fakt tam nevidím. A je tady ještě kopeček, takže tam fakt nevidím, takže to nebudu riskovat. Dobře, mohl jsem předjet, ale to je jedno. No, takže budeme mít stejný úspory, jako máme teď. To je OK, to je v pohodě. Ale já nevím, kolik stojí ten motor. Já nevím právě, kolik stojí ten motor, který si chci koupit. No, to je problém. Dobře. Takže, no, když si koupím ten motor, tak, já fakt nevím, kolik stojí. Je, počkej, já jsem zapomněl na to, že mi viděli vy zákazníci, OK, v pohodě, dobrý. Takže, jo, takže teď budeme mít ještě víc, než jsem, počkat, teď máme ještě víc, teď máme ještě víc úspor, jakože peněz prostě, než když jsem vyjížděl. Ha, tak to je libový. To je libový říct, že máme víc peněz, než jsem vyjížděl, ještě předtím, než dojedeme, ještě předtím, než jsme odevzdali tu zakázku. Tak, tady myslím si, že můžeme předjet, ale radši si to uložím, protože jistý si tím fakt nejsem a možná jsem udělal fakt teď osudovou chybu, která mě fakt bude mrzet. Dobrý, neudělal, nebude mě mrzet, je to libový. Stihnu jsem to. Takže utratíme 500 tisíc, já vím, že to pořád opakuju dokola, ale prostě já si to musím v té hlavě srovnat. Utratím 500 tisíc, budu mít stejně jako mám teď. Dobře, dejme tomu, že to se dá sníst. Žil jsem s tím do teďka, takže to je dobrý. No a teďkon, ale wow, dobře, to nestíhneme ubrzdit ani za nic. Jo, stihli jsme to, nice! Máme zelenou, rychle projeď. Do prdela. Omlouvám se na to zprostý slovo, ale doufám, že to stihneme, než tam pojede nějaké auto. Jo, je to dvojí. Ani mi to nedal za pokutu za jízdu na červenou. Já se nejsem totiž jistý, vůbec, ale teď se nejsem jistý, jestli to teď dává pokuty. Děláte si srandu, lidi, tam byla 70. No jo, jenže to bylo až po tom radaru. Oh shit, ach jo, bože, další peníze utracení zbytečně úplně. No, já vím, že teď zním úplně jako hrozný skrblík, ale abych řekl pravdu, já jsem. Jakože ne až takovej úplný, že prostě si šetřím každou korunu a prostě hlídám každý utrácení a prostě vždycky každou návštěvu obchoda hlídám, ale to je jedno. Teďka řešíme úspory v Eurotaxmátoru. Celou dobu je teď řešíme, sakra. No já si myslím, že si to můžeme opravit, protože nevím, jestli to třeba pojede rychlejš, to nevím, to si ani nehodlám odhadnout. Teď už se vlastně můžeme vypnout dálkáče, protože už se rozednívá. No, nevím.
Dobře. Ne, dobře. Řekneme si to naposledy. Budeme mít stejně úspory, jako máme teď, když si opravíme ten taháč a potom, když si budeme chtít koupit ten motor, tak jako já si myslím, že nebude stát sakra 3,5 mega, ne. To by bylo fakt přehnaný. Jako já bych se teoreticky mohl podívat na druhý profil, protože tam mám určitě nějaký taháče Volvo zákazníků. Jakože prostě moji zákazníci mají nějaký taháče Volvo. A nemají je úplně vylepšený na maximum, takže já bych se mohl podívat, jaký oni tam mají, a určitě bych se mohl podívat, kolik tam stojí ten motor. To bych mohl, ale to se mi zase nevím, no. Ale jako asi jo, asi se tam podívám, protože abych měl jistotu. Nechci to nějak pokazit a pak zase zariskovat. A díky zákazníku, teď jsi mě viděl na tu pokutu, kterou jsem předtím musel zaplatit spíš, respektive. No, takže jo, já si myslím, že se podívám na ten druhý profil a potom podle toho dále uvidíme. Vlastně teď mě tak napadá. Teď je tady další zádrhel. Já až dojedu, tak se budu muset i hned vyspat, protože na to vychází úplně stejně. Další zastávka na odpočinek za 4 hodiny 9 minut a dojedeme za 4 hodiny, dobře, 5 minut, no 4 minuty. Ale teď nám to vycházelo úplně stejně. Když já jsem se podíval, tak tam bylo u obojího 4 hodiny a 10 minut. To byl úplně libový, taková náhoda, jsem tak úplně prostě náhodou podívám a to. No, říkám, teď je tady další zádrhel, že my až dojedeme, tak se vyspíme a tím pádem v tom spánku, jakoby až prostě budeme spát, tak překročíme 12. hodinu, překročíme poledne a zaplatíme zpátku půjčky. Wow, tak to je hodně velký zádrhel. Dobře, ale myslím si, že... Počkej, my platíme nějaký 260 něco tisíc? Počkej, kde to sakra je? Jo, počkej, ne tady. Správa společnosti, banka. 267 tisíc, ok. My si můžeme půjčit... Počkej, to se mi zdá, nebo si můžeme půjčit... Tolik. Nebo jak... Ne, počkej, my si můžeme půjčit tolik. Říkám to správně? Nebo to říkám zase špatně? To je kravina, ne? Když by... Jo, aha, počkej, ono to je tady, co je teda tady? To je asi jakože kolik platím za ty půjčky, co asi jo. A celkem nevím. Těžko říct. No, my si můžeme půjčit 4 mega, já si to nechci půjčovat, protože nechci být zadlužený. Ještě víc než jsem. 267 tisíc není zrovna málo. No, takže... 267 tisíc a až dojedem, dejme tomu, že budeme mít prostě 3 miliony 600 tisíc, 267 tisíc, že to jsou hrozně složitý počty, jsem mimo školu, dejme tomu, že 260 tisíc a to je teda nějakých, počkat, 600 minus 260, to je nějakých 340, jo? Počkej, 340 myslím, jo, je to tak? Jo, je to tak, ok, dobře, takže 340 tisíc, takže 3 miliony 340 tisíc, no, takže budeme mít nějaký 2 miliony, by oko 800 tisíc. 2 milion 800 tisíc až dojedeme. No. Ne, to počkat, to je kravina. Jo, je to tak, je to tak. No. To není zrovna úplně ideální. Samozřejmě ještě nepočítám, že vlastně oni ty zaměstnanci mi něco vydělají, když budu spát. Teda jestli to nezrušili v tom updateu, to nevím, to jsem, myslím, že ne, ale myslím, že to nezrušili, to jsem nějak nepostřehnul, když jsem si četl ty novinky, které tam jsou. No, ale myslím si, že to je... Jako já si myslím, že to není zase tak horký, jak jsem si myslel, že bude. Protože... No, ale jo, jako já si myslím, že si můžeme opravit ten táč. Protože už mě to štve, teď už... Když už mám tě 24%, tak už to celkem poznávám, že celkem už dost... Dost a fakt dost už mi selhává ten motor, no. Jako samozřejmě, že mi neselhává, prostě jako... Dobře, nebylo to zase tak dramatický a těsný, jak jsem si myslel, že je, ale to nevadí. Čekaj, já se chci podívat. Jo, už máme zeleno, ok. No jo, prostě si ho opravíme, nebudeme to řešit, prostě si ho opravíme, nebudeme se koukat na ten druhý profil, sakra, jaký motor by mohl stát 2 miliony 800 tisíc, to je prostě kravina. Že by to stalo tolik. A Stinek, myslím si, že tenhle ten díl ještě nezískáme 16. úroveň, myslím, že buď příští nebo přes příští díl. Takže tak, no. Prostě jo, prostě bude to tak, že si
Že si opravíme ten táč, nebudeme si nic půjčovat, žádnou půjčku prostě ne, to nechci. A prostě se na to našetříme a bude to OK, bude to v pohodě. No prostě jo, prostě už je to vyřešený, už se na to neptejte, už to neřešte, prostě to tak bude. Už ne, protože byste mě zase znejistili. Ne, samozřejmě nechci to svádět na vás, ale jak se znám, tak já bych se určitě znejistil. Hele, nechceš je trošku rychlejš, sakra, ten táž tě předjíždí, kámo. Víš co, já tady kašlu, měj se, čus. Papa. Koukejte, jak tam teď skočí zelená. Oh, já jsem takovej laker, kámo, že tam neskočila ta zelená. Protože abych se asi fakt, já nevím. Já úplně nenávidím, když prostě jedu tím protisměrem, abych nečekal na tu červenou. A samozřejmě nechci čekat na tu červenou, takže abych tím pádem neplatil i tu pokutu. Ale zase potom většinou, když to takhle udělám, tak mi tam prostě skočí to zelená, přesně když projedu tím protisměrem. Tak dělej, skoč tam, dělej, yes, libový. Tak, já si tam takhle přištvu. Ty zpomal, kámo, díky. Já jsem tam nechtěl čekat v té koloně. No, koloně, to nebyla kolona, ale nechtěl jsem tam čekat prostě, než oni se rozjedou, protože to by tam skočila další červená. A to už bych nemohl projet. No prostě jo, je to vyřešený, koupíme si ten, opravíme si ten taháč. A hotovo, tečka 20, prostě takhle to bude. Fotoradar, ok, 50, ok. Wow. Dobře. Zpomalili jsme trošku víc, než jsem myslel, že zpomalíme. Ukaž, jak je to teď s tím odpočinkem. No easy, kámo. Máme půl hodiny k dobru, tak to je libový. Ale stejnak, odpočineme si prostě hned jak přijedeme, protože už to bude fakt docela na mále. Myslím si, že než dojedeme, tak si myslím, že už se nám budou takový stmavovat ta obrazovka. Prostě víte, co myslím. No, myslím si, že jo, protože většinou to bývá nějak tak půl hodiny předtím, možná občas i hodinu mám takový den, že to tam bývá, že se prostě začervená taková ta postava na té navigaci. A myslím, že to tak bývá, no. Že už půl hodinu nebo hodinu předtím, než dojedeme. Ale je libový. Víš, bylo by úplně libový, kdyby přidali prostě v tom Eurotrucku, kdyby prostě tady jsme měli spolujezdce. Bylo by to úplně tak luxusní, vemte si prostě, že i když nebylo by to, no ale jo, jako bylo by to celkem libový. Nebo stopaře třeba, vemte si, kdybychom vzali nějakýho stopaře. To je úplně libový, jako vím, že to je prostě track simulátor, ale prostě sakra, i stopaři jsou. Jsou i stopaři a jsou prostě normálně na dálnicích, prostě kudy jezdí ty táči a takhle prostě. Myslím, že to by bylo libový, kdyby to předali, bylo by to větší reáličnost. Víte, co myslím, prostě víc reálný by to bylo a víc luxusní, co si budeme nalávat. Tak jo, no, tak jo. No, my si teď teda každopádně musíme trošku šlápnout na ten pedál, na tý myši, protože chci tam dojet co nejdřív, ale už tam pojedeme nějakých 7 minut možná, nějak tak, plus minus. Ale já bych si teď chtěl napít, ale levou rukou tam nedošánu a pravou rukou řídím, to je ten zádrhel. Další zádrhel, sakra. No, jak my to vyřešíme? Prostě počkáme na rovinku a až bude rovinka, tak která je zrovna tady, ale je tady služení. Jajjo. No. Jak my to vyřešíme? Jako mohl bych tady zpomalit. Jo. Mohl bych tady zpomalit, já se tady radši zabrzdím, protože teď se... No vidíte to, já jsem se to teď stopnul, tak se rovnou napiju. Ok, takže teď nemůžeme předjít, protože tam jedou táči. Táči nebo jeden táč? Jo, jeden táč a auta. Tak co teď? Jo, teď můžeme. Oh, tak to bylo hodně těsný. Mám jsem si mu toho před náma toho táče. Nebo ten táč. Ten táč spíš. Ten táč před náma prostě jsem skoro sejmul. No, takže tak. No. Teď mě tak napadá, vemte si, kdybychom vážně prostě nejeli tam na tu benzínku. Tam, jak jsem tam prostě vyjel, jak mi to dalo pokutu za tu jízdu v protisměru. Vemte si, kdybychom tam ne... Hele, to letadlo, kámo. Co tady dělá takhle letadlo prostě? To se vyfotím. Když už jsem byl v tohle, tak jsem se rovnou vyfotil fotku na nálet, to jste každopádně mohli vidět. S tím letadlem, protože to je fakt libový nálet. Teda, náhleďák. No, prostě víte, co myslím. Ale, ne, nestihneme to. Já už jsem chtěl říct, že možná stihneme.
tam zajet do těch 7.06, ale nestihneme to, protože máme hodinu navíc, no. Takže to je trošku horší, ale doufám, že to nic nejede, prosím, že to nic nejede, rychle, tě, kámo. Sice to nic nejede, ale fakt jsem potamtovanej, že tam něco pojede. Ale nic tam nejelo, takže jsme v pohodě. OK, ale už jsme docela blízko, ale počkat, 2:28, no, takže máme, jo, tak to je docela hodně velká náhoda, počkat, já vám řeknu, ne, co myslím, já se musím teď soustředit na to předjíždění. Docela dlouhou dobu jsme teď jeli v tom protisměru, nevím, proč zase odboču, teda spíš se zařazuju do svého pruhu, nebo spíš do svého směru, když jsem chtěl předjíždět zase. Já jsem chtěl říct to, že už nevím co. Jo, vím, že je docela náhoda, že my vlastně máme hodinu, no dobře, teď už to není hodina, ale měli jsme hodinu v tom, jo, nic tam nejede, jeď, kámo, jeď. Jo, jede tam auto, dobře, kašlu na to. My jsme měli hodinu jakoby navíc v té době, když, jakože prostě přijedeme o hodinu později, než je ten nejbližší termín očekávání té zakázky. A zrovna jsme měli i hodinu navíc k dobru, k tomu odpočinku, že tam bylo prostě, myslím, že tam bylo, že musíme odpočívat za 2:30 a měli jsme hodinu a půl do té doby, než tam dojedem, takže to byla úplně taková náhoda, prostě úplně libový, že tam bylo prostě půl hodiny do toho, do té očekávání té zakázky, toho nejbližšího termínu, hodina a půl, než tam dojedem a 2:30 toho odpočinku. Takže to byla taková náhoda, prostě, že tam byly takový ty půlky a bylo to po těch hodinách, takový rozkouskovaný. No, velká náhoda, ale taková náhoda se stává jednou za čas a myslím, že to se mi stalo poprvé v životě, nebo tak něco. Teda ne, nebo tak něco, ale myslím, že se mi to prostě stalo poprvé v životě, doufám, že tam nic nejde, protože teď předjíždím. Wow, jede, kámo. Stihli jsme to, je to dobrý, stihli jsme to, kámo. Naštěstí to auto nejelo moc rychle. Stále, který můžu jet jenom 70. No možná 90, já nevím, kolik tady můžu jet auta. Ale pochybuji, že by tady mohli jet rychlejš než taháče, když taháč tady má 70. A může jet maximálně taháč 90. Myslím. Jo, myslím, že jo. Ježiši, by to trvá, tyhle, než tam odbočíš. Vím, že jsi čekal a pouštěl ty další, ale teď to je sakra zbytečný. Tak, doufám, že to není nějaká firma, která je mimo to město. Jo, je to přímo v tom městě, je to libový. Už jsem se bál, že to bude taková ta firma, která je vždycky mimo to město. Třeba jako tahle, kterou... Třeba jako tato okolo, který teď pojedeme. Jasně, selži si teďkon. Teďkon těsně předtím. Já se to tady radši uložím těsně předtím. Když už jsme o tom těsně předtím, tak se to tady radši těsně předtím uložím, protože se znám. No, ale my teď musíme počkat, ale není to zas tak dlouho po té očekávání té zakázky toho prvního termínu. Protože my tam dojedeme za 10 minut. No dobře, než tam zaparkujeme, tak to je, dejme tomu 25 minut. Takže to je nějakých půl hodiny, víc než půl hodiny. Tak 40 minut, dejme tomu 40 minut po tom prvním termínu a to jsem myslel, že tam dojedeme třeba 2 hodiny potom, nebo 3 hodiny. Možná i taky. Já nevím, jestli tam něco jelo totiž. Víte co? Jo, jede tam něco. Tak nic. No, v tom městě už radši tady nebudu předjíždět. Ještě bych to do něčeho naboural, a to vážně o tom moc nestavím. Takže. My teď... Kam? Jo, rovně a pak doprava. OK. A co to je za firma? Co vezeme vůbec? Jogurty. Jogurty. Jogurty, který mají 18 tun. Why not? Not bad, kámo. Jo, ty ho pouštíš, jasně, pusť ho, tyba, já tady pospíchám, chápeš to? Sakra už. Myslíte jenom na sebe, sobci. Jo, počkej, to moc nedává smysl. Ono pouštěl a myslel jenom na sebe. Mikey to, trošku si urovnej svoje myšlení, protože to vážně nedávalo moc smysl. No, přesně jak jsem říkal, teď když jsem tam projel okolo toho, teď když jsem tam jel prostě v protisměru a chtěl jsem se vyhnout ty červený, tak prostě těsně jak jsem tam projel, tak tam skočila zelená, protože jsem viděl, jak tam vyjíždělo to auto. Tak, tady asi nezajedeme, ale. A když už, tak horko těžko. Opravdu hodně horko těžko. Ou. Možná ještě trošku dopředu, co by na to. Jo, to by šlo. Tak, a teď to musíme teda nějak vyřešit. Ale jako možná se nám to povede. Tam nějak tak zajet.
Ukažte, no, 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 no. No tak tohle to je jeden z nejlepších zajetí na parkovací místo, jaký jsem kdy udělal. Jo, dobrý. Ne, 760 XPček, takže to znamená, že příští díl už bychom mohli mít 16. Nice. Tak jo, takže teď se jdeme ještě odpočinout, pak si opravíme ten taháč a už nic potom. Máme 4 miliony, kámo, 4 miliony. 4 miliony, chápete to, hele, za to můžeš ty. Já jsem ti tam vůbec nevěl, za to můžeš ty, kámo. Chápeš? Prostě za to můžeš ty, jako já muzikant. Já za nic nemůžu. Sorry, ale to je fakt. Je to smutný fakt, ale je to fakt. Ježiš, ty odbočuješ, jsi magor? Proč odbočuješ, nemůžeš jet rovně? Ještě jsi zpomal, prosím tě. Ok, nejsem tím úplně 100% přesvědčený, ale prostě si to opravím. Tak. Máme vážně stejný počet peněz. No, máme ještě o 5000 míň, než jsme měli, když jsme sem dojeli. To bylo taky hodně těsný. Tak, já se tady podívám, jestli tady je něco k objevení. Koukám, že ne. Vidím, že tady není ani nějaký prodejce, ani nějaká personální agentura. Což by sice měla být, ale to nevadí. Takže já říkám, jestli tady odpočineme. A ukaž mi, kolik teď máme penízků. Schválně. 3 400 000. Jak jsem to sakra počítal, doháje? Ten foťák se to taky tak zděsil, jak jsem to počítal, že se vypnul. musel jsem ho znovu zapnout do nahrávání. Ale fakt sakra, jak jsem to počítal, že mi vyšlo takhle debilní číslo prostě. Vy jste se tam určitě tloukali hlavou do monitoru asi ne. Ale tloukali jste se tam určitě hlavou o klávesnici prostě, jak to počítám, nebo o stůl, prostě o cokoliv, co máte poblíž. O zeď. Ale já fakt nevím, jak jsem to počítal, sakra. Jak mi mohlo být takovýhle číslo, když teď mám o 600 000 víc? Oh my god. Já jsem to počítal tak blbě, že mi prostě vyšlo... o milion míň. Já jsem si neuvědomil prostě, že budu mít o milion víc. Chápete, doufám, jak to myslím. No sice i tak mi to nevyšlo, ale to je jedno. Každopádně už bych to tady ukončil, protože ten díl myslím si, že už je docela dost, ty kráso, hodně dlouhej. Já se tady s vámi rozloučím, doufám, že jste vám na co možnosti tento díl líbil, pokud tak budu vecát, když ohnadíte toto video lajkem. Pokud byste chtěli být informovaný o dalších videích, ano, máte u nás ještě odběr, tak do tlačítka odebíráte, se budu těšit o naše videí, napište mi nějaký hezký komentář, napište mi nějakou radu, protože to velice ocením a potěší mě to. Takže já se s vámi loučím, budu se vás těšit. Adios.